byť zase suchej, ale to zase mi napadlo. Nazdar psychiatrici, poďku zabíjať, že divo sa víte. A já si jedu zaplavat, zaběhat a zjím asi zítra se budu podívat, protože to je zajímavé, že rybus a malička nebude mít ani korunu a bude peníze požívat ode mě. Já už jsem trošku vtavý, že jsem si dal gorilu, lesněnovička, les, nutriční jobu, psychopat jsem dal kolo, čeho jsem dostal. Takže jsem jakoby těžší bázně, že mají. A já mu říkám, jaký peníze, všechny má Monča, já už jedu do Egyptosu letím, takže to se musí zmončovat, to přijde ve středu. A co budu dělat? Párat. Jedeme open. No out, to se dám čekat. Každopádně já se pořádně ještě vysportuju a pak si dám bagety se sýrem. To se těším, tyjo, to je fakt hodně výposů. Fakt hodně výposů, parkingy plný, všechno musí fůj. A ty se jdu dolos. Šli auta a moje místo je prázdný. To prostě je pecka. A závěrečný Lavandos po běhovcu. Nicméně píposové. Liboros včera měl 1800, dneska neměl nic a ještě se vlastně půjčoval od Tomína. Kdybych mu nechal důchod včera, což vlastně minus 2, 9, pak těch 800. Dobrý, tak jako by 9. Dneska nemá nic, neboli nothing and matter. Yes, of course. Tam nějaká akce a minimum open. Jak jsem zítra jsem opravdu zvědavý, kolik mu zbýt já jako si vidíš to správně, uklízejte aspoň do pytlosu. Ups! Seš uchyl normálně, no. Proč? Protože tady lítáš nějaký slonech. A to jsou plavky, Lituško, to se no může. Dobrý, no, to já nejsem nahý ještě. No, já jsem rád, že jsi nahatého. Ty bys nechtěla vidět nahatého? A co bys na sobě viděla? No celkově. Pindíka? Já jsem neviděla čůráka. To ne, asi jo. Podívám na tebe. Edward Helm a vlastně předposlední západ slunce in Czech Republic. A zítra už budeme vlastně na letišti směr, ale vlastně video sá, když tento půjde k tobě, tak už za chvíli. Slunce zapadá ještě hlikouš, měl jsem vybitý foam, takže nevím, co se zase děje. Jo, až odjede psychopat, to bude zvláštní a zajímavé. To je Mingo, to je no? No? No, já se tě ještě žureš, tak jsem ti něco říct. No? Tak jsme byli dneska na ty akci, zhruba, jo? Jo, já jsem neviděl, no, že tam je ten stan, no. No, tak se, a víš, co to je? Ne. Prostě jedíše, jenom zelenou, takový. Jo, aha, jo, no. No, takže pičuji. Bez chlastu. No. No, takže pičuji, ale. Hele, jediný auto, který bylo asi méně drahý, bylo půl mega, jinak všechno bez mega. No. Jo, a když jsme tam byli, jako pivo jsme dostali zármo, jo. Nějaký. No. Jo, ale počkej, ale teď si něco říšle. No. A my se zeptali, kdo tady z vás věřený jak byla. No tak já debil z jednu ruku a oni mě pozvali na pódium, ne? No, perfektní. No, jsi hrec, no. No a ta, no dobrý, ale ten, co to říká, tak pane věřící, když jste z jednu a já říkám, no, když mě kouřila manželka, tak se říká, pane bože, a pak vás vyhodili. Ty tak to je vynikající joke. Ty jo, tak to se mě natočí. Tak to je perfektní joj, díky za zprávu. Ale jo? Když se nebude zeptat, když se nezobila, říkali, že kouřila partnerka, já jsem řekl, pane bože, no pak vás vyhodili. Jo? Tak to už. Tak to je nejlepší příhoda z dneška, hele. Jo, díky za zprávu, jo? Jo? Jo, ale už jsi dovolenou a díky, čus! Je bingos. Tak to bylo velice obeselující zpráva. A holky, kočandy, sexíkem už jsou doma. Děkujeme, nashledanou. Ano, pane prezidente. Tak má tady prezidenta a zástupce Likouše. Někdo udělal z tvého palace. A palace, hradu. Já tě žába. Tak, kvá. Kvá. Tři. Píme.
A my si teď dáme jakou kejkli ještě z lehínka. Kejkli. Pim. Pim. Pum. Mami. Ne, mami. Tati. Tati. Pim, pam, pum. Pim, pam, pum. Až čeká? Tak lidé, my si stále jdeme, děláme kejkly a budeme pokračovat zítra. Tati? No, co pak? To je láska. Wow. Bye. Uděláme čau. Čau, čau. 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 Dáš pět? Dej pět. Ne, bum. Miluju. Kom ta kočanda je? Tak. A již tady sedím sám. Krátce po 6. tajem. Stal jsem dřív, abych se zacvičil a 8.30 mám se raz s Mřišem. Jinak Rexík se má píkajícně. Má tam takovou krásnou zahrádečku. Tam si běhá. Hned viděl, kde má misku. Všechno. A potom ho kočany vykoupali, normálně gaučíček přikryli, zabalili a spal k miminku, ročinku. Tak ten se má aj na pězdíček, tyjo. Samozřejmě pak mě kočany natočí nějaké videjko a budu to dávat možná i úplně solo. A protože to je nejvíc. Víš, co se tam myslíš? Tak jasný, že máš větší hlavičku. No to je jasný, no to je jasný. A ty sleduj dál. Tak, máme co krátce po 8:45. Nicméně, dneska bude opět nice. Jdu pro Hnoříše, no a pak ještě jednou hercům řeknu ohledně pořádku, ukážu jim tam takhle to vzadu, aby vzali hrabičky. Ach jo, že to udělá. Roky, myslíš si, že někdo tam uklidí? A hlavně žádný bajgly, papírky. Hnoříš! No, aby jsme zjistili, pan Hnoříš vždycky je na čas, to je vynikající. Já vždycky na čas, to už mám zvyklý. Já ten asi minuta zkus dvě, tři. Nicméně tři body. Tak, první bod ten nejlepší, nejšťastnější, já jsem ti možná posílal i videa. Jo, to jsi mi posílal, perfektní. Já pak tam mám ještě na závěr, jak byl vykoupaný, spal jak miminko, takže bude. Mají takovou zahrádečku. To jsi mi posílal, jak se ptala, on je mrtvej? Jo, a pokoupili, dělal mi ho úplně mrtvolu, aby se nemusel víc ani hnout. Vykoupaný, jinak teda i držel při koupání a ona mi psala. Psala mi. Co to je za psa, vykřičník? Jsem se lek, co to je? A ona to přečilo všechny moje očekávání. Já jsem to psal. No. Ten pejsek je neuvěřitelný. Inteligentní. A normálně ona mu tam dala venku misku s vodou. On hned věděl, že to tam je. Hned si tam prostě obešel tu zahrádku. Mají takovou pěknou zahrádečku. Vidím, co, jak, co to bylo? Tady prostě budeš mít misku, tady budeš neuvěřitelně. Jo, a teď řeknu, tak to nebudeš chápat. Ročník samozřejmě chodil na cvičák. A není to, nebylo to úplně na první lekci, že se naučil chodit u vodítku, nebo na vodítku. No. Tam ten životě nechodil. Dali jsme mu na krk obojek a vodítko. A on čel úlohy. A já, tak to si děláš, kozi. To jsou teda ty vožičkové, ty jsou inteligentní. Ale on to se...
No to snad není úplně ne, možné. Ne, to je kříženeček. Jako že... je trochu křížený, víš? A to je zák nějaký teriérek, krásný pes. Srst, není úplně v topu, takže to se žiju dá. Bude ke kažníkovi, nebyl očkovaný, nic. Dostal se do nejlepších rukou, co jsem mu dostal. Mají a to je tady další dítě. To je tady odsaď nebo? Z Boleslavy. Přijeli si kočet dají z Boleslavy. Obě kočenky. Takže to je ten nejlepší bod. Ne? A ty poslouchej. Včera, kdy byl si kamarička tý, měl teda v pátek měl chod. To vím, to šlo tam, no. Takže já jsem začal z obliska, tak dalas. To znamená, já jsem dal teď, já jsem dal hnedka 800, teď beru mu, kde se dojde. Potom šli do Globusu, beru tam za 30 hodin, nemohl najít vajnost. Ty lidi jsou neschopní na nic. Nějaký jídlo prý, jsi nevědom, který lík, hlavně se furt libor sjíst, že nějak mu to nešmakovalo. Takže teď si to už je. Každopádně, už mi volali včera někdy do polku, tam je Tomino, že potřebuje jako powerbanku, jenomže tam nebylo, že potřebuje powerbanku, ale potřebovali prostě co? Peníšky. To nebylo ani za den, 1800 v trapu. Kdybych mu nechal ten důchod, tak říkal, ten den by neměl, mi to rozfofroval, rozdál. Protože mě volal včera vládě, já si mi někde koupil cigár. To se stavíme, no. To se teď stavíme. A hlavně mi říkal, já nejdu ani ven, protože tam je ten s tou hudbou. Jo. Ten podpalovač. Jo. A dělají prý takový bordel. Jo, my tam hráli jakože hudbu jako na hlas. A tak jako tam jsou lese, že jo? Tak to nějak jako, že tam, hodě. Tam to nikoho ne, tam to nikoho nevadí. Jo, on pak ještě došel pro nějaký, protože samozřejmě tam nikdo nemá nohy. Víš, jak jsem řekl, kdo lidi a Liborosovi, tam jsem nějaký prachy, co chtěl, já nevím pro cíka, normálně. A teď, hele, ne, hrbuji ticho všichni. My tady nejsme. Chápeš? Jediná je tuška, že by se nabídla, no. Jo, taky tuška to ještě, jo, protože ta je zvyklá sejpat, že jo. No, taky omezila to. Jo. Čeká na mě, teď nechce, až třeba jedno si, krabička cigarety nestačí. To je taky už začíná být drahá, takže ládíček, no comment, zase myslel, že... Ale ona má nějaký příjem, ne? Ne. Nebá. Když si dala, chce mít v létě to, volno, takže vyhodili z pracáku, protože něco jí dají, ona to nevzala, že jo? Teď ona je tak umakaná, jako to já byl včera úplně mrtvý po ty 24. Já vím. A ládíček, zase vymyslel tady v té hlavě story, že nějaká faninka, někde zrovně mu dala peníze. A kdo to vymyslel? Ládíček, tady v té jeho hlavě. Jo, ládíček. Peníze, který má u mě schovaný peníze. Nevěděl teda kolik, přijeli jsme jako nějaký bytovky. Až přijedu, zkusím s ním vymyslet nějaké vyšetření. No. Jestli mu dal nějaké prášky. Ale on nepotřebuje nasklidněný, on je sklidněný, on potřebuje, aby se mu to tam pročistilo. On ví, co už si 10 let, ale on neví, co bylo před hodinou. Já si myslím, že on je IQ takovýho... To není hloupej, podle mě. No, hloupej ne, ale jako víš, když já vidím jeho reakce, on než si sedne, on než přijde na... Teď jsem si chtěl stoupnout, ale jak to udělat, jo? Tohle to on přemýšlí. Když jsem měl mrtvičku, protože jsem ho celý holil, tak on si musí držet hlavu. Něco tam třeba proběhlo. Že mu padá. Jo, jo. A poslední, ta závěrečná věc, než to se půjde koupit, je, byl tam přesekuriták, nesmí se ani po zemi, ani ten pajgl hodit. Když tam mám odpaďáky, koše, stejně seděj a udělají šup. Když to neodnaučíš. Takže jsem řekl, mě to nezajímá, kdo tam hodil, hlavně mě to nezajímá, kdo to uklidí. Adelko, Edvarde, uvidíte papír, vajgl, vem to. No jasně. Chcete tam bydlet? Já nebudu teď rozeznávat nějaký... Kdo to byl, co to byl za vajgl, kdo to tam hodil? Mě to nezajímá, a ještě tam dozadu, ještě potřebuji z hrabičky, dohrabat to. Já jim teď ukážu třeba, co udělám za 10 minut, a až přijedu, chci, aby to bylo udělané. Pokud ne, a já se tam dozvím, že třeba někdo to vyloženě úplně sabotoval, že nic dělat nebude, no tak to ti to udělám může, pápa, tak uděláme to, takovou výstrahu. To může Liborek, to to jasně dělat. Kdo tam bude a Beri to dělat nebude taky. Kdo tam bude házet všechno, já tady nic nepotřebuju, tak řekneme tak, že jim udělám pápa. U té cesty jsou papírky, já jsem nalifil, že papírek. Byl tam dva dny. Myslíš, že ho někdo vzal? Že řešil někdo? Nikdo. Ty jdete do krámu, tak ten papírek prostě vem, dej ho do kapsy a vyhoď ho, je to tam viditelný u té cesty. Kdyby ho měl hodit tam někam klaby, že jo? Ty v nejhorším případě, že to můžeme jít ne, ale ne, že... Budeš jim kupávají nos nebo něco? No to něco, mám, tak tačí, já ty se udělal, hop! Lungré nos! A prosím tě, jenom taková vsuvečka. Dneska odjíždím do Egypta. Teď to bude týkat i tebe, jo? Když takhle jdeš po cestě a uvidíš, co je takovýhle papírek, tam na té cestě, se beru, když takhle odnezlo. No tady chodí se kvůli dělat, ono zvíš tu papírku nevídej. Jinak je většinu pořádku, jenom ještě máme pořádku, jo? Víš na papír, na papír? Ne, na papír je 50 lihů, ukrádej, 20 lihů. No. Kterou literu? Kterou literu? Co budeš dělat? Jo, taková
perlička mezi námi. No. Já nerad to sání toho Jirku, toho Londýna. Policie? No, policie, spíš soukromici jako mafiáni. Aha, to pak udělal. No, to jako... Neříkali. No, říkali, ale já to určitě neřekl. A tam to klidně říkali. Ne, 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 protože take it, jako, nebude to pravda, bude se to já. No, tak to mi zjáno, na včera tady byli. To mohlo, to ty bol. No co? No někde dělal a něco zmizelo. No tak to může říct, že to normální. Kdo to mají pomínku za odhodit zapadení? To není žádná rovina. To bylo lidi, co jak to mělo bylo. Možná se nebo něco. Chtěli se ho zeptat, jestli to nebyl on nebo někdo jiný. No ty to byl on. Někdo jiný. Ty prostě se ztratili, já ti říkám, že to neudělá Maruška. Někdo, jo, jo, byli tady dva, povídali, hele, neznáš toho Jirku Moravka, já tam znám, no trošku, jako já se s tíma nebavím, protože bych se zblázní, jo, si mi povídá. No tak řekni, že si chci mluvit. Tak hovám, jo, jo, ale tady není, protože Bejde vyhodil. Tam už dlouhodobě není. No, je někde, tam vem, na druhou straně. No. A tam na deňáku, si stav se tam, kde devět tam chodí, na deňák tam chodí, jako tak se ho tam chytí. Jo, jo, dobře. No, jsou starý lidi kolem, přes 60 roku může být, jako jsou podnikatele, to jsou fakt podnikatele, kteří to mají hlavě srovnaný. Když ještě udělat nějakou brigádičku a tam prostě něco ukrát. Může to tak být, může a nemusí, jako. On říká, jestli ho chce jenom to zeptat, že mu to ale už je podezření. Jasně, je to zmyslelo, no. Jasně, jo. To si hodně řekl, děkuji. Perfect information. Tak doufám, že jste to slyšeli, lidé. Počkej. Když tak to budeme upgradeovat. Hele, já jsem tady nechal kameru celou dobu, víš? Určitě. Jo, takže doufám, že jste to slyšeli. Pokud to nebylo slyšet, teď já nevím, tak hledali tady Lotranda Juru, nějací podnikatele, že někde dělá a něco se tam ztratilo. Takže Lundgren jim řekl, že tady dlouhodobě už není, takže tady už prostě nebudou snad chodit. Každopádně, já si myslím, já nic nevěru, jo. Když tak vlastně dojdou. Já si stále myslím, že ty 3000 za mě nevím, proč by to jako, že Maruška by riskovala, že by se to nějak provalilo. Mně to sedí spíš na něj. No tak jako 100% to sedí víc. Že tak nesedí jako by na Maruška. Víc to sedí na něj, než na Maruška. A ty bys samozřejmě měl bys ty informace, když má 3000, že by začala prohrát. A to nebylo. No, takže já ti říkám, že jako, že to spíš sedí na něj. A to nebylo. Přeměstňoval všude možně a on vlastně jako by seděl všechno měl za krádeže. A proč tady teďka není, že jo? No on byl v nějakým bytě, ve finále člověče je dobře, že tady ani není. Možná, že jo. Jakože s tou Zubejdou, tady byly furt řevy, psycho, píčoviny. A pokud tady je vlastně člověk, který tímto způsobem je znám, tak je pak tady obava, že se jí třeba můžou ztrácet. I ty kraviny třeba, vajinou stáme, tohle. Jo. Ládičko vytáme, tohle. A hodně přátel na centru. On si tady veme vajnost a jde tam za nima, že jo? Jenom když si představím, co měl na té hlavě, co tady přines. To je jako další věc. Ze Zubejdou. Ty tady nikdo žádný žuvy nejsou. Teď ti říkám, že sem normálně může přijít, dá se říct kdokoliv, může si tady normálně sednout. A nic nechytí. Nemá šanci, je tady prostě čistý. I ta cesta je čistá. Jo. Když ti udělá třeba žabička, kafíčko, víš, že si to tam klidně můžeš dát. Jo, jinak teda to neviděl, Lenička poslala obrovský balík. Pro Ládička dokonce v tom byl i vařič, takže já jsem si na bombu, má i vařič, samozřejmě, že nebudu tkáť. A mají potraviny, má třeba i tam, má nástěnné hodiny. Bože. Takže plno věcí, pak mu teda budu zařizovat kamínka. Co? Znáje, ne, hodiny. Jo, to zná. Pak teda budu vymýšlet kamínka, doufám, že tady nebude nějaká nehoda s jeho topením, ale když nevyhoří Liboros. Když nevyhoří Liboros, tak už nevyhoří nikdo. Viď? To by musel jít asi Liboros vzít do ruky svěky. Tak, jo. Ty půjdu, kolik má peněz. Pak řeknu chodit, že to uvidíš. Jo. Čus! Tak jenom v rychlosti jde pan Nozíš, Hubeňour. Jdu jenom ještě malinko se podívat na ten, ještě jim řeknu zároveň hodně toho pořádku, aby jsme to udržovali, víš, a jinak za chvilku poletím, no. Budete tady sedět? 8 let jde. No, tak ještě musíme nahrádek a věci. Tady. Budete tady sedět, nebo? Že ty máš prachy? Ty byla včera polivku a... Kolik jsi bylo? Ty mi dávala 1000. Já vím, a kolik jsi bylo? 300, jo? 300. To jsem ani nečekal, že něco zbyde. Takže paní dneska neděle? No. Přes 300 neděle. Neděle, pondělí, úterý. Středa.
Věříš? Věříš? Můžeš si prosím ještě jít? Jo. Že mu úplně stačí neděle, pondělí, úterý 300 korun. To máš 3 dny, to je stovka. Jo, to ti stačí. To jak myslíš? Jo, Vajnos, je? Nebo já si myslím, že třeba neděle ještě přijdu fanouškové, dneska je neděle, je teplo. Takže víš, jak jsem chodil, jakoby bez pozvání, nebo bez ohlášení. Rexíček spinká v posteli, jak miminko. Jo. U koho? Děláš si srandu teď? S kým jsme tady včera byli? Rex ten pes. Jo, to je taky Rex, jo. No, jo, koho jsme se jel? Tvýho. Jo, no to je ročinek. No s tým jako čandama, ne? Jo. No, ty bula, ty bula. Je miminko. Dobře, vy budete teda sedět tady venku. Pršelo? Jo, rosa. Ty já nevím, jestli se zbudím vlastně, takže to je jako minel. Jituška teda asi teda spí. Včera byl na globě. Oni mají zámek asi zvenku. Ne, to mají zamčený, oni budou chrápat. Je těžko, oni nevědí, že dneska přijdu právě, víš? Takže, jo, takže tím pádem jsou... Jituška! Hele, jak Jituška tady nechtěla být z začátku, tak teď nikam nechodí. Spí. Oni taky spí, to znamená, já už ani nevím, jak bych jim to řekl. Oni toho pořádku. Počkej, pojďme se jenom jakoby na vajgle. Hele, vidíš to? To je ono. Vidíš na vajgle? No, jasný. Jak jsem to říkal? Počkej. Tady další, hele. Hele, netrefil se někdo. Jako jsou tady teď dva vajgly, ale to je od včera, když jsi mi tady ještě káral. No. Dobrý, tak dva vajgly, to bychom přežili. To bychom přežili, to... Počkej, jsi Ládiček? Ládičku! No, tak já se jdu s tebou rozloučit, protože dneska jedu kam? Máš někam namířeno? Jo, tak já ti ještě něco ukážu. No. Jo, prosím tě, moment, stopni si ten muzičku. Mám namířeno do Egypta. Ládičku. Jo. Jak bych ti to... No, řekni to na rovinu. Já nevím, jak ti to mám jakoby vysvětlit, víš? Ne, to je jedno. Jde to nějak vysvětlit. Já co máš tady do mističku? No, to je na polivku. Na instanti. Ty z toho jíš, jo? No. Ládičko, bych potřeboval, velice snažně bych tě poprosil, jestli by se to nějak povedlo. A prostě ty vajgly si se sbíral, už tam další neházel. Já všichni tady za to kárám, podívej se tu prasečinu. Tady je čepice hozená. Já vím, ale jakože kdy víš? Jakože kdy víš? Během dne. Já ti to udělám za jednu minutu, jo? Já ti to ukážu, Ládičku. Trošku mě začínáš mrzet, jo? Během dne, vole. Ale říkám, že to už asi 3 nebo 4 dny, Ládičku. Já se nechci rozčilovat, proč to nemůžu kurva udělat během dne, Ládičku? Chci po tobě tak moc, když ty vždycky mě pomáháš. Během dne, vole, 3x hrábnu. Víš, jak to dopadne, Ládičku, během dne, že neuděláš nic. Tady jsi to udělal, protože jsem tady na tebe dohlížel. Budeme potřebovat tady pokračovat. Tohle to prostě vyzbírávat a budeme ještě tady tu kravinu vyzbírávat. Já to teď asi udělám. Nebo mě prostě palici cévka, víš? Protože Ládičku, berme to rozumně, nemáš úplně takový tolik práce, víš? Ne, však dobrý, já rozumím. Ber to, že já jsem trošku steklej. Nechci tady, jo, Kačenko! Dobré ráno. Čau, dneska letím, jo, dneska letím. Já vím. Pak jsem to říkal s těma vejglíčkama, to samý, jo, máš jenom jeden. A tady to taky jakoby dohrábní, prosím. Tady ty vajglíčky, já vím, že to není tvoje, musíme to uklízet všichni, ať tady bydlíme. Jo. Hodná. Čau, trošku jsem se rozčil, on tam má před sebou 20 bajglů, 3 dny, Ládiček. Já tady všichni to kárám a on mi říká, že to udělá během dne. No já jsem včera nebyl ani mimo tvojku. Jo, tam byly nějaký zevose a hudby. A... Protože já tenhle ten debilitu, co furt žvou tady. No on tady jezdí jenom začas. A Maruška proč včera byla u kamarádky. Nějaký peníze? Kolik to stalo? Ty jsi dal? Ne, nikdo. Ale Michal tady první. Dal něco, jo? Já nevím. No, tak to vždy, ale on mě řekl, že ne. Jo. Já mu tam ještě řeknu o tom záru, o tom úklidu. Teď mi se nic nevzal. Pejsánek spí z posteli. To je tam největší zpráva. Je potřeba prostě, třeba když sem třeba přijdeš a budeš 2 dny to mít volno, nebo to, tak mu skříně můžeš taky dobit třeba, víc, když tam pak no, půjdeš. No, můžu, samozřejmě, to. No, dobře, jo, no, to není problém. Prostě ten pořádek, no, takhle to je dobrý, jo, ale víš, že tam ten sekuriták je trošku jako prchlivější, já mu tam ještě řeknu tam vzadu jenom, takže zkusím budit ještě Adélu. Jo, co jsem chtěl říct, Liboros má, včerejšek utratil, jenom 700, ale dneska je neděle, pondělí, úterý, ale přijdeš ve středu. A má 300 korun, protože mu to stačí. 300 korun mu stačí?
bude stačilo 18. 18 za den. No, dneska nebude mít nic a pak bude pondělí, úterý, středa, bude chtít, aby ty zvolal, otravoval Monču. Myslel jo, se na to. Jo, to víš, že bude otravovat. Já mám. Telefon. A číslo na ní nemáš na Monču, takže to je tak. No, nemám. Jo, ty jo. Tady. To je ujívá. Mariško tam je? Já nevím. Nevíš? Jo, aha. Maruško! Spinkáš? Spinkáš? Já jdu ještě sem přivést pana Noříše. Jo. Noříše. Jinak, na tebe tady nemám žádnou výtku kolem baráčku. Ty se musel ještě pokarat ládička. Co zase, tak problém. Už mi tři dny říká, má tam asi 30 vajglů. Ať to vyzbírá. Víš, co mi řekl? Během dne. Když vezmu hrabičky, udělám to za jednu minutu. Nebo nemá. Ty to dělá, ale už jsem na ní musel být vsteklej. Když mi řekne během na 30 bajků, já tady za to každýho kárám. Víš, že... Já vím, no. Já tam ještě vzadu bych potřeba ukázat ladičku a vidět Edvarda s Adelkou. Tam ještě potřeba ty papírky dodělat, víš, vydírat. Ale to je řádově, když já na to vletím, tak já nemám dělat co za půl hodiny. Víš, ale... Jdeš to? Jdeš k ním si sednout? Zachlepu. Jo. Tak Jituška teda spinká. Jituška spí. Jituška, jo, a nebo jestli mu dáváš to i vajnost. Ladičku, když tak pak tady ještě můžeš kačence to vyhrábnout. Ale to, tady prakticky nic není, kačko, tady nic není, to je dobrý, tady nic není, to je dobrý. Přijedu až konce měsíce, no. Musí to nějak zvládnout. Tak ty jsi taková soběstačná, já vím, že ty jsi v pohodě. Prosím tě, někdo sem bude jezdit? Pojistková Monča, středa, pátek a myslím, že bude tady i víkendy. Polívku Monču znáš. Jo. Takže jakákoliv konzultace s ní a ona ještě hodí na ten pořádek. Kdyby se něco dělo, tak... Přes ní. Já na ní nemám číslo. Můžete... Jo, včera jsem odmítla tomu Tomášovi dát tvoje číslo, jo? A to jsi mohla, ale hodný, to jsi mohla. Nedávám cizí čísla nikomu, prostě neexistuje. Když uznáš za vhodný, tak klidně dej, já to bloknu. Kdyby to. Nic jsme všechno tady scháněli včera, nějaký takový podnikatelé, původního majitele tohoto domku. Jo. Něco někde přemístil, Jura. Ještě řekl... No, scháněli, to mě řekli, Lundgren takovou informaci, scháněli pana Rotrandíka, něco mě přemístil. A já si myslím, mezi náma a pane Žabíčko 3000, mě tuším, kdo to přemístil. Tuším. Víš, tady ztratili jsem mu 3000. A myslíš, že... Já je nemám. To tady ještě bylo Lotrando. Aha. Teď si vím, že tady je baráček a tady je baráček. A Lotrando má mimo jiné podmínku za loupežné přepadení. Že? Nebo ne, loupežně, on spal ten člověk před Mekáčem na levíce a on ho loupil ještě s ním. Takže prostě nemá daleko od krádeže. Tak hej, perfektní ládičku. Já tady všechny jakoby kárám za vajgly a ty to máš taky prasečinu, to by bylo nefér. Abych tady všechny jakoby káral a ty tam máš u sebe prasečinu, viď? Bylo by to nefér? Jo. Tak. A vidíš to, teď třeba jdu, dívej se, jo? Teď ti něco ukážu, dívej se. Já třeba jdu. Ha, a jsou dvě možnosti, jak půjdu, jo, hele. A nebo jdu, to bych vás poprosil, je to píčovina. Hele ho tam! Co tam házel Tomáš, já jsem... Dobrý, jasně. Hoď tam Tomáš, ale já tady chci bydlet, protože jsem tady rád, tak to udělám takhle. Ať se mu říkat, to já jsem včera sebral asi 4 po něm. Dělejte to. To, on to nevěděl, on byl ožral, ale dobrý. Já jsem mu to říkal. Ale o tom to je, to že prostě to musíte to... Musíte to prostě uklidit, když to mě do vody nechá to tady. Když to není taková práce, ne? Tam zároveň potřeba ještě zbudit ty dva, tam bych potřeba vzít hrabičky ještě docvaknout, víš? Myslíš, že zbudím? Uvidíš. Adelko! Čuky čuk! Jo, já bych vám potřeba nutně mluvit. Já vím, že je prostě 9 hodin, ale velice nutně bych s vámi ještě potřeba se prokonzultovat. Ale potřeba bych, aby se to udělalo. Kdybyste jako řekli, že se na to nesejdejte, tak bych to udělal já, teďkon, před odletem, a až dojedu, tak to budu řešit. Víš? Že vlastně ten, kdo tady nebude uklízet, tak pak se s ním rozloučíme. To nám tady je hovnu takový lidi, víš? Je to tak, že jako, že to neuklízí. K čemu tady ten člověk je? Máme tady perfektně uklízíno. Stálo to hrozně práce, víš?
A ten, kdyby nám tady jako neuklízel, tak ať si jde třeba pod most dělat bordel, ne? Je to tak? Ty tady je pořádek, perfektní. Scháněl toho Juru. Dva podnikatele, u kterých zřejmě pracoval, ani se tam náhodou, když tam byl on, ztratil. Aha. To mě řekl Lundgren. No. No, ten Pepa, jo? Jura! Ale jak dělal pro toho pizzu? Ne, to je nějaký jiný. S Pepou tam to bylo vyřešený, tam dělal pár dní, tam nic nevzal. Ale někde byl? Něco dělal? Něco tam ztratil, asi ve větší hodnotě. Přemístil si to. Kdyby to stálo 500, tak se s tím nikdo nezabývá. No jasný. To on nebyl v podmínce. Půjde tam stejně za chvíli, jako podle mě. Tak počkám, až stanou a já se jdu ještě zabíjat, zaplavat, jdu se zbalit. A už se těším. Jsi natěšenej, víš? No vole, už nemůžu dospat. Ty vole. Hele, jsem připravený. Já vezmu hrabičky, ty vole, jestli to. Já to teď vyhrabuju, já tady budu půl hodiny. Nasere mě to. Ale vyhrabuju to tam. Co odpověděli ti? Jo, že stanou, já se potřebuji mluvit. Víš, je to fakt jako, že už takový detail, je tady perfektní čisto. Jo. Ale je tady perfektně čisto. Perfektně čisto. Všude, žádný papírky, žádný vajgly. Ale potřebuji to, teď jsou dvě možnosti. Buď to teď já udělám, což by mě trošku jakoby nebavilo, když jedu pryč. On spí? Jenom bych ti ukázal tobě jednu věc. Edvardíku, já to ukážu to, já to jenom ukážu Adelce. Je tady perfektně uklízíno. Perfektní. Jenom ještě takovou věc, hrabičkama to je, když tak to celou děte vy, já už teď nevím, komu to mám říct, nebo Ládičkovi, uděláte to za půl hodinky, jo. Pojďte, mě to ukážu. Uděláte to pro mě, jo. Je to taková kravinka, víš. Ale on právě na to ještě poukazoval, sekuriťák, víš. Jak tady je perfektní pořádek, tady není už co vytknout. Dá se to do pytlu, vajky tady nejsou, cesta je čistá, všechno je čistý. Teď jsem musel pokrát i Ládička, který tam měl vajíčky, ty uklidil. Vidíš to, tak to je ono, jo. Pojď ještě Ládičko už v oko. Nemusí to být dneska, ale by se to dneska malinko začalo dělat. Hele, tady to je perfektní, tady to udělal Ládiček, tady to vyhrabal. Jo, tady to je uklizené. Tam je třeba ještě spod těch pár igelitů, ty jako jsou blbě vidět. Ale tady to vyhrabal, jo. A ještě vidíš tady to vpravo, tady vpravo. Vidíš to? To já vemu na to hrábě. Buď to vyhrabat, anebo ty papírky pozbírat. A tam ještě, jakoby, když takhle půjdeš, kdybyste takhle šli, podél stráně, víš, takhle. Tady vidím třeba Petku, vidíš, nebo co to je. Tady ten hnus, víš, tohleto, Adelko, vidíš to? Já kdybych se do toho skočil, tak nemám co dělat za půl hodiny. Tam vidím papírek a tam ještě vzadu, tam už to asi je čistý. Počkej, tady je třeba flaška, víš. Takový jenom jakoby miniaturní věci. Tady to už je taky skoro jakože dobrý, ale jakoby jenom to dohrabat. Dohrabat takový ty drobnosti. Já už jsem se tady, já nevydržím na jednom místě, ty vole. Já mám nějakou nemoc, já se musím léčit. Já se musím sklidnit. Tady to je z nemocnice na psychiatrickou mazu. Jo. Normálně buď to jakoby hrabičkama a... Jo. Můžu se poprosit, že budeš mít tak jakoby na starost. Já nevím, jak mu říct, Ládiček to zapomene. Jo. Samozřejmě dojedu, přivezu pochutiny, pro vás ta cigarety, všechno. Tady dole a tady po okolí. To je na hrabičky, jenom víš, to je jakoby hrábnout. Dáme to? Můžu vás polehnout, jo. Jo. A jinak jsme tady v klidu, nemusíme tady být na pohodu, nemusíme jít platit žádný nájmy, nic. A už to tady je hotový, to už je jen taková drobnost, jo? Jinak tady je perfektní čisto. Tak, dneska věci je stupňů. Co kdybyste jeli se vykoupat na Hrádek? Ale ne, byli tam celý den. To mě napadlo včera. Já bych na vašem místě, víš co bych udělal? Skočil bych na autobus, je to možná tak 3 zastávky to může být. Kolik to může být na Hrádek zastávek? 3? Ono to staví na Hrádku, to staví. No, Jituška to ví. A já bych byl bejvat váma, já bych se sebral, já bych tam byl celý den u vody, válel bych se, nemusíš se opalovat. Tam je tak krásně, ta krásná voda. To asi neklapne, viď? On právě neumí. No, tak tam se smočíš do puto, jenom se, jo. Ale ta voda je prostě tam úžasná a krásný prostředí. To mi jako jenom napadlo. Jinak scháněli Juru Rotranda, protože zde mě přemístili něco na stavbě. Haleluja, že tady není. Jo? Dobrý, tak počítám s váma, jo? Díky. Tak máme to, máš to zařídil. Já nemůžu, protože já nemůžu plavat. Já vím. Dobrý. A kdo se bude koukat na filmy? Mě napadlo, že jsem včera byl. Bejt v jejich věku, takhle mladý, tak tam jedu a jsem tam celý den, pod rána, do večera. Já jako. A ty? Když nemusím jít na sluníčku, ve stínu, ležím si, můžu se vykoupat, ale jaká perfektně plave.
Tak jak pěkně plave. Jakože to nenapadne, víš? Třeba hroch neumí. Jo, to neumí, říkal. Ale hroši nemají plavou. Ty umí, ale. Ale že to prostě nenapadne. Hmm. Protože teď jsi zbudil, viděl jsi, co dělal. Tak... To jo, ale on je to ten život baví. Jakože prospat krásný dny, nejlepší roky to života. Protože čumí do rána. Ale že jako... Celou na svítě. Je to asi baví. Proto to mají vybitý, že? Já vím, ale já to nemůžu pochopit. Z mýho pohledu. Mě praská palici cévka. Já jdu do postele, to takže... Dneska ti nesmí prasknout cévka, ještě jedeš, jo? Víš, jak já to mám, když jdu spát? Hele, teď ti ukážu, jak spím, jo? Hele, vidím postel. Takhle zavřu oči, dopadnu a spím. Tak to máš dobrý. Já jsem tak unavený. Takže ještě jak bych si dělal nějaký... Sedí, víš? No, ještě nějaký mobil mi sedí volný. No. Takže já používám postel jen pro spaní. Hele, no. Tenkrát jsem tam za ní šel, a to bylo předtím, víš? No. A hele, tady byla sama, byl už on pryč. Na postel. Já tam tukám, odevřený dveřmi, no, takhle. Telefon na sol. Jo, a... miminko. A oni asi jsou fakt úplně do rána. Úplně. Ale zase lidé říká, že ona se bojí, tak proto. A to čumě, to víme i ty powerbanky. Tak, Mladíčku, máš to perfektní? No, je to uklizený. Tak, dobroš. Tohle to je. A potom teda, že bych ještě poprosil, jak jsme se bavili. Jasný. Že bys třeba ještě dneska, myslíš, na to malinko skočil? Jo, že to. Já tě ještě odměním. Jo, super, ale ještě. Tam jenom ty kravinky, jenom víš, ty, jak jsou ty papírky. Jo. A tohle to, když takhle vidíš, mě to hodí v oko. Vidíš? Jasný, vidím, no, jasný. Jo, tak to je prostě jakoby vidět. Viditelný. Tak, správně to jde. Vidíš, takováhle kravinka. Tohle to jsou, a tady ty kravinky. Pytle tam máš ještě nějaký? Koho? Pytle. Pytle ti můžu dát ještě, ale každý dostal do baráčku celý, takže tohle to vidíš? Vidíš to, jo? Takhle to prostě vezmu to. Já to můžu řídit rukama, to nemusím vyhrabávat toho listí. To pak máš plný pytel zbytečný. Když ty nebudeš vyhrabávat to listí, tak ti na všechno bude stačit maximálně jeden pytel, na všechno. Ani ne. Takže nemusíš to jako vyhrabávat, jo? Normálně takovýhle věcičky jakoby pozbírat do pytle, jo? Pojď, já ti dám, já s ním nedával pytel celý, ten štus. Jo, dával, někde se ho myslím. Já jsem si dal každému, tak z toho štusu, když tak Adelka ti pak může dát kdykoliv, a já jsem dělal, myslím, celý člověk je takovej... Ten mudrej. No, celý ten vak, nebo takovou tu roli jsem ti dával. No. Někde jsme to dávali. Ládičku. Ty máš ještě jednu cigaretku, ty nekouříš tak hodně zase. Jo, budeš tam mít hodnout? Budu mít hladičku. Nevíš, kde jsem teda ty pytle. Počkej, nejsou tady někde na tom? Jsou to nějaký pytle? No ta hladička, já jsem dal roli, ne? Ne, počkej, tam se sedí. Já jsem ti dal? Tak chceš ještě jednu roli? Vrátil. No já budu dám celou roli ještě, dobrý. Adelko, můžeš ještě poslední věc, než odejdu, dej mi ještě jednu roli z toho, já mu to dám ještě ládičkovi, ty pytle, co roli. On to někam dal, máš tady jednu roličku? Tady. A pak si to pročenžujte, jo, máš ty. Kdyby náhodou někdo potřeboval roli, tak jedna. Kdyby náhodou někdo potřeboval roli, tak mu ještě dejte, ve skladu bych sami hodně, jo, díky. Tak ládičku, to je tvoje, no. Pojď, já to někam dám na viditelné místo. Konečně, jo. Abys to... Abys věděl, že to jsou role. Toto se nedává na přirození, kdyby se nějakou akci. To by bylo na vědě. Když tak se třeba to je prostě, že to není na šulínka. Ne, to se dává na hlavu. Ta, jo. Můžeš. Tady máš roličku, tady ti to třeba dám. No, pojdej. Já se budu učit. Hopinky? Mě spadly ty pytle za skříň. Jo, ti. Tady za to skříň? Tady? A jedu. Tak já musím opatrně odsunout, tak počkej, já si dám stopping, ať to, máš to. Já jsem to viděl, že jsi to pila. Tak, Mareš, jdu, kdyby jsme se neviděli, tak posledního. Doufám, že to dá, tyjo, šašouka. Poprvé v životě bude šoférovat tady oko. No. To si děláš srandu, nebo to je dobrá? No, ty si dělá kurz přes internet, no. Takže dneska se má nafasovat na letišti čepičku, takovou tu již, jak leteckou, a má to prej dát. Doufám, že neusne, ona občas chodí spát. Jo, pojďme zpátky. Tak, čekaj, víme, mějte se. 4 hodiny, ale. Co? 4 hodiny letí. No. Bombardují se. Jo, díky. Žádný žraloky.
Tak, tak. Tak přijímáme. Čau, čau, čau. Díky. Šťastnou cestu. Šťastnou dneska poprvé pilotovat na Tadelko. Myslíš, že ještě to je brzo? To je malinká. To je brzo. To je brzo. Hele, až jí bude 15. Dáme to od 15, jo? Hele, díky. Hele, ukážu cestu. Fotky pak, jo? Jo, super. Pa, kočko. Pa, pa, pa. Tak, kde pak je ten deficitovní vajnosíček? Už jsi šel pro deficitní vajnosíček. Šel na stanoviště. Tak buďte hodný, všechno je v pořádku. Ale jo. Užij si to. Přivezu dárky, cigaretky. Šášlo už má 12 metrů. No. Může... Poprvé bude... No. Nějak zkus ten pořádek, jo. No, na té prostě nebudu. No, to... by to škoda, tady mít nějaký problém. Je tady perfektní. Počkej, ty jsi kapitán, Anže, letuška nebo co? Letuška a Šášula je... šoféruje, jo? Dobro, že zdraví mi tušku, až stane. Jo. Jituško, já se rozloučím, my letíme s Šášulkou a s ženou do Egypta. Takže se loučíme a přijedu konce měsíce. Já vím, že to... Jo. Bude se bojit polivku a Monča se bude chodit, takže kdyby něco bylo potřeba, tak přes ní. Mě blbě, mám z toho chlastu. A pak nás čeká, až přiletím za 3 týdny. Jituško, máš na to dost času. Za 3 týdny, kdybys měl čas, pojedeme do Hoštic. No to jo. Tak... Slunce, seno. 3 týdny si nedám ani... To je přesně, akorát, jo? Tak pa, pa! Díky! Děkuji! Čau, čau, čau! Čau! Buďte hodní, neberte se, chválím vás! To tady neusíš jít 3 týdny, víš toho zvouna! Čau! 3 týdny tady nebude řvát! Kačenka není, jo, Kačenka je po své činnosti. 3 týdny tady nebude užvané, vole. No, takže jsem trošku musel zvyšnout pérečka, ale tak nějak v klidečku. Neperoval jsem moc. Tak! Takže, Ládičku, musíš to nějak tady překlenout to období, no? No, to si... Jak to vymyslíš? Co máš vymyšleno? No, na papír jezdí nebudu, protože za 20 halířů. To jsi tady říkal Lundgren, že jdem za 20, no? Takže řekl, že dá, no. Co vymyslet? Uvidíme. Mohl jsem přijet Monča až ve středu, tak já můžu říct, aby ti dala vajno, když jsem přijet třeba pátek, sobota. Já pak se s ním vyrovnám, to není problém, ale... Ale... Ne, Aleši, dobrý, to nech být. Já tady mám bratra, rozumíš? Tam... Že by ti nějaký opíchnul třeba? No jistě, samozřejmě, je to zkus... můj vlastní bratr. Já vím, to zkus nějak vymyslet. A ono tak máš 17. října. No. Je co? Vzpomínáš si, že je 17. října? 17.10. Tak. Končí ti, já ti napovím, končí ti jeden zákaz. Ano, ty myslíš, že na pracáku? Tak, tak. Jo, už si vzpomínám. A my potom půjdeme a pak vlastně budeš brát, myslím si teda v říjnu, ne? Září, až v listopadu si myslím, že budeš brát. Víš, já jsem chtěl, promiň, že tě přerušuju, já jsem chtěl, aby Adela se mnou šla. Jo, páč, ona je v tom zběhla, chodí po těch půzarech. Já půjdu s tobou, já. Jo, to by Ládičku, na pracáku jsi byl, tam to je vyřešený, jo. Tam máš právě jakože stopku, to znamená my asi půjdeme zase znova na pracák, jo. Tam ti to otevřou, otevřou ti docházku, dají ti kartičku. Jasný. A z pracáku, to já pro tebe udělám, z pracáku my pojedeme rovnou na tu sociálku, já to budu mít pod dohledem, jasný, aby to prostě bylo všechno ready a uděláme se to jedním brzem. Dobrý, tak jo, já budu rád, no, nejlepší. Já budu rád, že někdo se mnou půjde. Já vím, jak to funguje. Já v těch úřadech nejsem tak zběhlej. Já vím, Ládičku, já už mě to funguje. Když má člověk ještě, že jo, něco pod kůži. No, to když tam půjdeš jakože, ne úplně v totálu, tak to dáme. Jo, však samozřejmě, to dobře. To by se na mě úřednice podívala. Řekla by, pane, přijďte někdy výhledově. Dala by mi na roh stopku. Tak jenom ještě, Ládičku, tam ty, ten bordíleček jako jenom. Ale já to tam dozbírám. Jo, ona použije Adélka. A dneska ti dám, na rozloučení ti dáme 2 vajnusáky. Aha, nevím, jestli ti to nějak pomůže. No určitě jo. Jo, pomůžou ti 2. No, já bych ti dal 10, ale jak to dopadne ještě tímhle si. Ty si to na zítřek nenecháš, víš? Ne, to jo, to musím, protože já bych měl takový. No, to mi je jasný. To mi je jasný, Ládičku, dám ještě cigarety. Cigáro nemáš, dám. To samozřejmě ti dám, to je logician. Jestli tě můžu Aleši ti dáš, tě poprosím. Jo, já jsem. Takhle, oni se budou fanouškové jezdit a já to budu vědět, jo. Tak vždycky si jim, já je poprosím, aby prostě tobě speciálně ještě dali vajnus a cigarety. Posledně tady byl jeden fanoušek, říkal, že tě zná. A dal ti něco? Jo, dal mi víno. Hodnej, jo. Děkuju moc. Tak a poslední úplně na závěr dotaz. Ano. Když ti dám tohleto, vyhodíš to nebo to budeš jíst? A teď bude mezi náma, normálně.
Já to sním. Sníš banán? Jistě, tak banány jsou dobrý, obsahují cukr, všechno. Dovezený z Egypta, jo? Tak čus. Jo, vitamíny. A se daří, jo? Jo, to by taky. Zvládni to, kámo. Jo. Čau. Nazdar. Máš tam vařiček, když tak si cvíš za svůj polívku vážně nebo něco. No, ale když se teda uvidíme? To nejdřív posledního, zhruba za 3 týdny. Za 3 týdny. To je dlouho, viď. Možná přijdu dřív, uvidím. Ne, nejdřív za 2 týdny, nejdřív za 2. Nejdřív. Užij si dovolenou, no, tak co? Podnej. No, si potřebuješ taky oddech. No, děkuji. Jo. Tak čau. Děkuji. Hezký den, čau. Tak, to jsem měl připravený banána. Či bych si dal poplavan do sovaná, tak nepotřebuji nutný život. Není se prasní. Takže, co bychom řekli, výbosové. Já už mám tribuna a ta žehrádko, to jste už všichni viděli. Ale mám něco vymyšleného úplně na závěr. Asi tušíte, nebo možná netušíte, ty vole, já jsem takový dojatý, vole, mám úplně husinu, vole. Stalo se včera, za mě můžu říct, malý zázrak, možná to bylo posudu, kdy Kočanda, samozřejmě to zkazím to jméno, Aneška nebo Anička, maminka malé Kočandy, viděla na Facebooku příspěvek, že scháním někoho pro hodného majitele, pro Exíka a že je to mazlík. Ona se teda přečetla, že se jmenuje Maxík. Tak vůbec nevadí. A na základě toho ona mi napsala, že jo. Napsala mi ale potom příspěvek a já si mi nemohl napsat zprávu, protože to měl nějaký udělaný účet soukromý, nevím. Takže jsem ještě napsal a její profil, prostě pod nějaký první příspěvek, že se s ní nemůžu spojit. Ona potom mě napsala na fanpage. Kde teda jsem mě poprosil o telefonní číslo, protože já jakoby nejradši jakoby jednám telefonicky, ještě nějaký zprávy. A voláme si. Že jsme nechal brýle. No do Egypta. Vás jsem nikdy nechal. Ach jo. Ne, nechal. A voláme si, ne? A ona mi říká. Já pejsánečka na 100% chci, a jakože fakt na 100%, měl jsem takový dva ještě rozjedený, který by si vzali. Děťátko malinkazí. A ne, na 100% přijedu si pro ně zítra po noční. Já jsem podělal, že jste viděli, že jsem tam prostě byl na stojáku, lítal s duchem, skákal šipky, jo, potom ale tak dál. No a dopadlo to píblosové tak, že Erexíček se bude mít něco víc než A1 pězíček. Ještě jednou díky, neskutečné díky. A vlastně to je to třeba, co má smysl, obrovský smysl z těch vidosáků, když si vezmeš, že je podpora herců a tak dále. A občas se povede se zachránit kočičku, pejska. To je to, co má prostě ten největší smysl. A úplně na závěr vám pousnu takový malej příspěveček, kdy Rexíneček byl po koupeli a teď takové překvapení můžu říct dobrou noc, strýčku Fido, dobrou noc, děti. Žije? Rexiku? Rexi? Ježiš, to je pohoda, on se ani nechce zvednout. Víš, jak je unavený z dnešního dne. Tak odpočívej hezky, no jo. Odpočívej, on bude asi unavený, byl bez stresu celý den, takhle ti to dám. Koukni. Jo. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc.